Ukážem ti kratšiu cestu. Padaj, hviezda. Tak, stop, stačí. A ticho prosím, pojedeme. Moje nervy, pust! Vítaj, beštia zubatá. Mňa peknou tvárou neoklameš. Otca i matku si mi vzala a teraz striehneš na mňa. Mám o teba starosť, vieš? Áno? Áno. Počkaj! Au, pust tú kosu. Nikto živý na ňu nesmie siahnuť. Niečo ti dlhuje. No, mně bylo řečeno, že budu hrát zubatou. Tak jsem se podívala na tu pohádku, protože jsem předtím nevěděla. Asi bych nechtěla hrát ani princeznu, jako líbí se mi spíš zubatá. Tak to sa smrti.